Ahoj, já se jmenuji Franta Bači a jsem z čokoládovny Troubelice. Teď vám ukážu, z čeho vyrábíme čokoládu. Dědeček nám poslal plody kakaovníku. Těmto plodům se říká masorka. Táta jednu masorku rozkrojil. V masorce jsou schované kakaové body. A z těchto bobů vyrábíme čokoládu. A tak to vypadá naše výborná čokoláda. A příště vám ukážu další zajímavosti. Ahoj!